Strana 18, cvičení 5, přečteme si zadání. Rozhodněte, který z následujících mnoho úhelníků nepatří mezi lichoběžníky. Zdůvodněte, proč. Cvičení je o lichoběžnících a my jsme v předešlých videích se o lichoběžnících bavili a říkali jsme, jak je poznáme. Takže si myslím, že toto cvičení zvládnete sami nejdříve. Přerušíte si video, vyřešíte, no a potom se zase vrátíme a řekneme si to, a ukážeme si i řešení. Takže přerušte video a začněte řešit. Tak, jsme zpátky. Co pak víte o lichoběžnících? Lichoběžník je, čtyřúhelník, jehož jedna dvojice protilehlých stran je rovnoběžná a druhá dvojice je různoběžná, takže tady Ačko je lichoběžník, takže ten tam patří. Vidím tady obdelník. Dvojice protilehlých stran jsou rovnoběžné. Takže to je rovnoběžník, čili nepatří mezi lichoběžníky. Pozor tady. Jedna dvojice rovnoběžná, druhá dvojice různoběžná, čili běží licho mezi lichoběžníky. Patří koso. Co? Obdelník čtverec? Nevím, je to jedno. Stejně dvě. Dvojice protilehlých stran jsou rovnoběžné, takže tady ten koso, dejme tomu delník nebo čtverec, tam nepatří. Šestiúhelník. No, tak to je šestiúhelník. Lichoběžník je jenom čtyřúhelník, takže tady nemusím dál přemýšlet, nepatří. Tohle to je asi čistokrevný kosodelník. Takže tady dvojice rovnoběžných stran, dvojice rovnoběžných stran nepatří. Takže nepatřili tam obdelník, kosočtverec, šestiúhelník, kosodelník a tady ty dva, dva, lichoběžníky. Patří mezi lichoběžníky. Podíváme se na řešení. Obě dvojice protilehlých stran jsou rovnoběžné, tady také nejedná se o čtyřuhelník. Výborně. Takže jsme to i správně odůvodnili. Takže v tomto cvičení jsme si procvičili, jak poznáme lichoběžník.